Představujeme vám společnost Fontana R, výrobce a dodavatele špičkových technických zařízení pro čistírny a úpravny vod. Společnost Fontana R sídlí ve střední Evropě, v České republice, která je součástí Evropské unie. Česká republika je technicky velmi vyspělým státem s bohatou průmyslovou a inovační tradicí. Sídlem firmy je město Brno, které je druhým největším městem České republiky. Brno je významným středoevropským centrem vysokých škol, vědy, strojírenství a mezinárodního obchodu. Vedení firmy a její nevýrobní část najdeme přímo v centru Brna, na ulici Příkop, v administrativním a obchodním centru IBC. Zde také sídlí konstrukční a vývojové centrum, ve kterém pracuje 10 zkušených odborníků. Společně s těmi, kteří zajišťují obchod, nabídky a také administrativu, se počet pracovníků pohybuje kolem 20. Veškeré výrobky jsou vlastní konstrukce, prošly vlastním vývojem. Firma byla založena po sametové revoluci v roce 90, postupně se rozšiřovala, má nyní vlastní výrobní a kancelářské prostory. V Říčanech u Brna ve výrobní sekci pracuje přibližně 50 lidí, z nichž je 45 dělníků v různých oblastech výroby a 5 pracuje na servisních úkonech a při montáži nových zařízení. Od roku 1993 firma dosáhla takových produkčních možností, že může směle konkurovat významným hráčům na trhu a maximálně omezila kooperace s ostatními dodavateli. V současné době Fontana během roku vyrobí a dodá více než 350 výrobků různých velikostí a rozdílné konstrukční náročnosti. Výrobky firmy Fontana jsou rozřazeny do 6 základních kategorií. Mechanické předčištění, separace a praní písku, lisování a praní zhrabků, regulace hrazení a měření, doprava a hygienizace kalů, terciální dočištění. Fontana má řadu významných tuzemských i zahraničních odběratelů. Jedná se hlavně o vodohospodářské podniky na celém území České republiky, kterým dodává zařízení na komunální čištění odpadních vod. 60% výrobků zůstává na českém trhu, zbývajících 40% produkce se exportuje do zahraničí. Vzhledem k rozšiřování Evropské unie směrem na východ stoupá objem zakázek, protože se nové členské země zavazují zřizovat čističky odpadních vod v obcích nad 2000 obyvatel. Mezi hlavní výrobky, které Fontana dodává, se řadí samočistící česle pro čistírny odpadních vod.
Tyto samočistící česle jsou vhodné pro různé velikosti čistíren. Česle nepotřebují přípojku vody a mohou být tedy umístěny i mimo kryté objekty a vystaveny přímým povětrnostním vlivům. Těchto výrobků již bylo dodáno přes 1300 kusů, což tvoří významný podíl v objemu všech již vyrobených zařízení. Tyto česle bývají často kombinovány s lisy na zhrabky, které navazují na samočistící česle a jejich hlavním úkolem je redukovat objem fekálií a objemově zmenšit podíl zhrabků. Lisy jsou velmi výhodné pro provozovatele, kterým takto razantně klesají náklady na odvoz odpadů. Výrobkem s velkou perspektivou jsou například mikrofiltry. Mikrofiltry firmy Fontana jsou specifické použitím nerezové plachetky, což je oproti konkurenci užívající polyamidová vlákna, činí podstatně odolnějšími. Tyto filtry jsou díky tomu velmi žádány také zahraničními odběrateli, například v USA. Česle i lisy mohou být dodány jako kompletní sestava integrovaného hrubého předčištění, která je zastavěna do ocelové nádoby, vytvářející funkční celek společně s lapáky a separátory písku. Tyto sestavy jsou ekvivalentem klasicky za sebou řazených strojních zařízení, umisťovaných do betonových kanálů a nádrží. Integrované sestavy přináší obrovské úspory ve stavebních investicích a zaručí velmi krátkou dobu realizace. Výrobky se značkou Fontana najdeme v řadě dalších států, například v Rusku, na severoamerickém kontinentu a v Kanadě. Z mnoha zahraničních zákazníků je možné zmínit firmu Nihus Water, která již dlouhou dobu nakupuje výrobky firmy Fontana R a dodává je zákazníkům po celém světě. Na fotografiích jsou vidět některé realizace čistíren odpadních vod, které Fontana dodala do USA, zejména pak na Floridu. Jednou z výhod těchto čistíren je například dodávka i zkompletovaného zařízení, které zjednodušuje a urychluje montáž u zákazníka. Další oceňovanou skutečností je vysoká spolehlivost i ve velmi náročných podmínkách, například subtropického a tropického podnebí, ale i naopak ve velmi studených podmínkách. Důležitá je také nenáročná a snadná údržba a velmi jednoduchá obsluha. Tyto a mnohé další výrobky mají velký podíl na stále stoupajícím exportu. A právě neustále rostoucí podíl vývozu je vnímán jako přihlášení se k významné tradici českého strojírenství, které mělo ve světě vždy skvělou pozici. Výrobky firmy Fontana jsou 24 hodin ve styku s odpadní vodou a jejich provoz je nutné zajistit zcela nepřetržitě. Provozovatel si nemůže dovolit žádné výpadky z provozu. Fontana má tedy vlastní servisní sekci, kterou pokládá za velmi významnou součást celé společnosti. Rychlý a kvalitní servis je zárukou plné spolehlivosti výrobků v garanční a pogaranční době. Zkušení pracovníci servisu provádí také montáž nových zařízení v České republice i v zahraničí. Plně vybavené servisní vozy a špičkový personál je schopen zajistit okamžitá řešení na několika místech současně během jediného dne. Pro všechny zájemce, kteří potřebují aktuální a rychlé informace, jsou k dispozici webové stránky www.fontanaair.cz. Zde jsou také velmi podrobné informace jak pro nové zákazníky, tak pro projektanty a provozovatele již stávajících zařízení. Firma Fontana své výrobky pravidelně prezentuje na mezinárodních veletrzích nejen v České republice, ale zejména v zahraničí. Je stálým účastníkem největšího vodohospodářského veletrhu na světě IFAT Ensorga v Mnichově, kterého se pravidelně účastní až 2500 vystavovatelů. Dále se účastní menších veletrhů v Brně, Moskvě, Plovdivu, Poznani a Budapešti. Nově se účastní i veletrhu v Sofii.
Veletržní prezentace sebou přináší i řadu úspěchů a ocenění. Například v roce 2009 obdržela firma na veletrhu Watt Envy v Brně zlatou medaili za svůj exponát samočistící česle hrubé. Odbornost, dlouholeté zkušenosti a také reference od spokojených zákazníků, to vše vám nabízí společnost Fontana R.